Letos to bude 12 let, co je generálním ředitelem České televize. A jak Petr Dvořák nedávno oznámil, bude se ucházet o další takzvanou šestiletku. Co má pro mediální megadům v plánu, jak ho chce posunout do budoucnosti a je pro růst koncesionářských poplatků? Na to i mnohé další budu chtít odpověď já, Vera Renovica, v druhém díle exkluzivního pořadu Blesku Hráči. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. My děkujeme, že jste přišel a začneme rovnou z ostra. Jak dlouho už jste věděl, že budete chtít v čele České televize setrvat? Tak vážně o tom přemýšlím od, řekněme, podzimu nebo Vánoc, ale to finální rozhodnutí jsem dělal někdy v lednu, v únoru. Ono, důležitá situace byla v tom, že jsem kromě toho, že se to uzrálo ve mně, tak jsem to potřeboval probrat se svojí ženou, která nebyla úplně podporovatelem toho prodloužení mého mandátu, ale nakonec mi řekla, že mě v tom podpoří a že se mnou v tom bude fungovat dál. Tak... To říkají všichni politici. Ale u mě je to pravda. U všechny funkcionáře. Co jí na tom vadilo, že by měla ta vaše funkce pokračovat? V čem se jí to dotýká? Ta funkce je těžká. Já přeci jenom prací trávím spoustu času. Myslím si, že ty poslední 2-3 roky byly opravdu těžké i z pohledu osobního, protože ta řada útoků, která na mě šla, ať už ze sněmovny, anebo z některých částí naší rady, tak byla veliká. Těch osočení bylo spousta, navíc vlastně zavlékaly se do toho i osobní věci naší rodiny, galerie, kterou moje žena řídí. Všechny tyhle věci samozřejmě přispěly k tomu, že jsem se necítil úplně dobře, ale musím říct, že jsem se z toho nějak oklepal a věřím tomu, že dostal jsem novou energii a tu novou energii bych chtěl ještě České televizi dát. Vy říkáte, že jste se rozhodoval, nebo že jste se rozhodl někde tedy v zimě, kolem ledna. Rozhodoval. Proč jste tedy to rozhodnutí si nechal až na nynějšek? Byla to nějaká strategie? Tak já jsem chtěl si... Chtěl se vidět, kdo všechno proti vám půjde. Já jsem si říkal, že jako není potřeba kolem toho dělat jakoukoliv velkou mediální kampaň. Navíc jsem očekával, což se nakonec ukázalo, že v momentě, kdy to tedy řeknu, takže se na mě sesype řada novinářů, kteří budou chtít vědět, co budu chtít dělat, jak se budu posouvat, co budou moje plány. A já to bych si přeci jenom rád nechal až po tom, co odevzdám projekt a co vlastně ty plány představím radě. Zároveň ale to je pravda, že když se mě na to někdo otevřeně ptal, tak jsem se z toho nevykrucoval a říkal jsem to. V prohlášení pro média jste těch důvodů pro vaši opětovnou kandidaturu uvedl řadu, ať už jde o přizpůsobení České televize, měnícímu se mediálnímu prostředí, zachování její relevantnosti, no a co nějaké sobecké důvody? Sobecké důvody? Mm-hmm. Tak ty mám určitě dva. Mm-hmm. Jeden důvod je ten, že mě to strašně baví. Ta práce je hrozně pestrá, ta práce je vlastně svobodná, ta práce je hrozně obohacující. Takže sobecky musím říct, že je to vlastně nejlepší práce, kterou jsem kdy dělal v životě a že jsem jich dělal několik. A je to lepší, než vést komerční televizi? No mnohem. V čem? Tak v čem je to mnohem... Připomenu pro diváky, že jste byl v čele TV Nova. Je to mnohem pestřejší. Je to vlastně... Je to multidimenzionální. Je to tak, že v té komerční televizi, když jsem byl, tak vlastně hlavním cílem toho, co jsme dělali, bylo získat nějakou sledovanost, přitáhnout co nejvíc diváků k televizoru, aby potom sledovali ty reklamní přestávky, které mezi těmi jednotlivými pořady jsou. A tím, že se nám to dařilo a tím, že jsme dokázali prodávat tu reklamu poměrně draho, tak tím pádem jsme vlastně generovali tomu akcionáři zisk a to byla hlavní měřítko úspěchu. Na to vlastně bylo zaměřeno všechno, jakým směrem jsme se měli pohybovat. U té České televize těch měřítek je velká spousta. Navíc ta měřítka úspěchu se můžou dokonce v čase i měnit. Je potřeba hledět na mnohem víc různých detailů, obsluhujete mnohem víc cílových skupin, víc si všímáte, co děláte a pro koho děláte. No a v tom je to strašně pestré. Takže krom té zábavy, co je ten druhý sobecký důvod? No a pak si myslím, že to docela umím.
protože přeci jenom po tom, co jsem na Nově strávil 8 let a kdy jsem dostal skvělé základy toho, jak obecně funguje televize jako médium, tak po těch 12 letech myslím si, že jsem Českou televizi navnímal. To, že se Česká televize vyvíjela od toho roku 2011, kdy já jsem do ní přišel, do současnosti, kdy vlastně v době, kdy jsem nastupoval do České televize, tak to byla dvojka, možná trojka na trhu, nikoho úplně moc nezajímala. Tehdy vlastně ten hlavní souboj probíhal mezi Primou a Novou. No a mně se povedlo vlastně Českou televizi vytvořit z ní renomovanou instituci, která si drží své pevné místo na tom trhu. Funguje trochu jinak než ty komerční televize, to byl můj velký cíl, abych to dokázal odlišit a aby to i divák poznal. A jako daří se nám určovat trendy, definujeme nějaké pravidla kvality, definujeme to, jakým způsobem se některé věci vyvíjí v České republice v oblasti televizí a v oblasti obecně televizní tvorby. Takže mám pocit, že se daří. A co pocit moci toho, že když zůstanete v téhle manažerské roli, tak jste aktuálně jedním z nejmocnějších lidí v republice. Není tohle motivace? To já bych řekl, že asi není úplně to hlavní. Já samozřejmě, ale nepopíráte to, že jste jedním z nejmocnějších lidí v republice. Tak mám možnost určovat fungování a být u fungování vlastně nejsilnější mediální instituce v zemi a to samozřejmě se mu přináší nějaký vliv. Na druhou stranu bych to nepřeceňoval, protože ta moc je možná využívat, pokud jako vlastně pro ní máte prostředky a já v řadě případů vlastně tuhle moc přenáším na svoje lidi a nechávám je rozhodovat mnohdy velmi samostatně. Vy už jste v té funkci takřka 12 let. Pokud opět dostanete pověření od rady, tak byste mohl být šéfem Kavčích hor 18 let. Není to moc? To byla taky jedna z věcí, o které jsem dlouze přemýšlel. Jestli už po těch 12 letech vůbec... Ráda bych řekla, že to je bezprecedentní jak v historii České televize, tak v historii veřejnoprávních institucí, na které jsem se dívala napříč Evropou. Tak třeba bych tím byl ten... BBC nikdo nesloužil déle než 11 let. V Německu v ARD se střídají po roce. Tak vidíte, tak možná už teď jsem ten premiant, protože jestli budu mít za sebou 12 let, dva plné mandáty. Ano, je to možné. Tak v rámci České televize to ještě se jako vlastně od revoluce nestalo. Tak, dobře, tak o to víc by mě to mělo motivovat, abych tohle dokázal. A co je důležité, je říct si, jestli po těch 12 letech jsem schopen té instituci něco nového ještě přinést. A já jsem přesvědčen, že ano, protože teď je situace, kdy vlastně Česká televize a obecně ten televizní trh stojí na nějakém rozcestí. Začínáme čelit úplně jiným konkurenčním výzvám, než tomu bylo předtím. Přichází videoplatformy a už jak ty globální, tak i ty lokální. Komerční televize začaly mnohem víc investovat, než investovali v posledních 5 nebo 7 letech. Přichází nové způsoby distribuce, kdy se k našim divákům dostáváme nejenom prostřednictvím televizní obrazovky, ale prostřednictvím tabletů, počítačů, telefonů a možná ta zařízení se budou ještě dál měnit. V tom je to strašně vlastně zajímavé a občerstvující a já mám tu výhodu, že vlastně tím, že jsem u toho dlouho, tak chápu ty základy, ale zároveň tím, že v rámci Evropské vysílatelské unie, což je sdružení všech veřejnoprávních vysílatelů celé Evropy, že mám docela silnou pozici, tak vlastně mám šanci velmi jednoduše a rychle sbírat zkušenosti z těch ostatních států a snažit se je v mezích, které máme k dispozici, tak se je snažit implementovat. A to je zase další výhoda, kterou si myslím, že mám a kterou bych rád dal té České televizi ještě dál poskytoval. Vy musíte před radu předstoupit, zjednodušeně řečeno, s nějakým plánem, konceptem těch dalších 6 let pod vaší taktovkou. Teď jste tady nastínil některé problémy nebo možná věci, se kterými se bude Česká televize muset potýkat. S jakými řešeními před ní předstoupíte? Nebo nechcete napovídat soupeřům teďka? Já moc nechci napovídat soupeřům, protože těch řešení je samozřejmě spousta. Na druhou stranu ten projekt bych úplně nepřeceňoval, i protože je to tak, že rozsah toho projektu je maximálně 10 stran a na 10 stránkách těžko popíšete úplně detailní strategii toho, jakým způsobem by se měla Česká televize v těch 6 letech pohybovat. No dobře, tak hlavní směr uvažování. Ale ty hlavní směry, Česká televize musí reagovat na to, co se kolem ní teď děje, musí umět navazovat na to, co se jí v minulosti dařilo a musí dál vlastně udržet dvě základní metriky, podle kterých funguje. A to je, musí si udržet důvěru, protože my jsme dneska nejdůvěryhodnější médium v České republice dlouhodobě. A
udržet tu důvěru je strašně těžké ve chvíli, kdy se celá ta mediální krajina fragmentuje. Roztřišťuje. Tak. A druhou věc, kterou si musíme udržet, je relevance. To znamená, musíme být relevantní pro naše diváky, musíme být jako vlastně tím médiem, ke kterému oni se obrací, protože u nás nachází to, co vlastně potřebují. To znamená, ty potřeby jsou různé samozřejmě, ale oni potřebují vlastně ty tři základní věci, které se pro veřejnoprávní televize vlastně opakují všude. A to je, musí u nás nacházet věci, ve kterých se dokáží vzdělat, musí u nás hledat ověřené informace, což má spojitost i s tou důvěrou, a pak se musí u nás i bavit. V současné chvíli by si dle kuloárního infa dokonce i někteří vládní politici přáli na vaší pozici změnu, ale rezignovaně říkají, není kde brát. Proč by tam podle vás mohli chtít vidět někoho jiného, zrovna vládní politici, o kterých je tradováno, že jim Česká televize straní? Tak jestli není kde brát, tak to je dobrá zpráva. To rád slyším, ale uvidíme po 17. dubnu, až budou odevzdány projekty. Jinak musím říct, že Česká televize nestraní nikomu. Česká televize se snaží... Říkám, jak se traduje, nikoliv. Nepopisuju realitu. Česká televize se snaží být maximálně transparentní a objektivní. A myslím si, že se to jasně projevuje ve chvíli, kdy ty jednotlivé strany se mezi sebou vystřídají a kdy opoziční strana se stane koaliční a koaliční strana se stane opoziční, pak jako vlastně my neměníme naše chování. My se snažíme hodnotit to, co dělají ti, kteří vládnou. Posloucháme i to, co říkají ti, kteří jsou proti nim, to je opozice. A snažíme se to skládat do takového kontextu, aby tomu naši diváci maximálně dobře rozuměli. A to se nemění. A jestli říkáte, proč by chtěli politici změnu, třeba potřebují právě tu televizi, která by jim stranila, to u Česká televize dnes není a já věřím tomu, že nebude. Vy mluvíte o stejném fungování České televize i ve chvíli, kdy dojde k nějaké velké mocenské změně. To má reflektovat navýšení počtu radních České televize z 15 na 18, tak aby tam měl důraznější slovo Senát. Co si o téhle novele myslíte? Určitě jste někdo, kdo radí politikům? Tak zrovna v tomhle tom se snažím se do toho moc neangažovat, protože to je věc, kterou si musí rozhodnout politika. Politici rozhodují o tom, jak bude vypadat kontrolní orgán televize. Já jediné, co můžu říct, je, že bych byl rád, aby ten kontrolní orgán fungoval na základě nějakých principů. A ty principy jsou za prvé, že v tom kontrolním orgánu budou lidé, kteří budou zkušení a kteří budou rozumět tomu, co Česká televize dělá, kteří budou mít alespoň částečnou mediální zkušenost a nějakou životní zkušenost. Za druhé, že to budou lidé, kteří budou přístupní diskuzi, kteří budou ochotni naslouchat. A tady mluvíme o počtu, nikoliv o nějaké kvalitě. A třetí věc je, že to budou lidé, kteří se nebudou cíleně snažit té instituci škodit. A jestli jich bude 15 nebo 18, pro mě není... Takže si nemyslíte, že to je to veliké mocenské vychýlení, o kterém mluví opozice? Já myslím, že to, že vlastně část té rady bude volena poslaneckou sněmovnou a část té rady bude volena senátem, možná přizpůsobí k tomu, že ta rada bude ještě víc různorodá a bude plnit tu úlohu, kterou má mít. To znamená, že zastupuje vlastně všechny možné skupiny divácké, pro které Česká televize vysílá. Takže podle vás krok správným směrem? Myslím si, že rozdělení mezi Senát a sněmovnou je krok správným směrem. Jestli těch lidí má být 18 nebo 15, je popravdě řečeno mě jedno. Vy říkáte, že do tohohle vám nepřísluší příliš zasahovat, asi i proto, že by se to teoreticky mohlo dotknout už vaší volby, možná ne prvního kola, ale kdybyste nebyl zvolen na poprvé, tak pak už ano, podle těch posledních dohod. Každopádně vy jste byl nedávno zastižen ve sněmovně, tak co jste tam dělal, pokud jste se nebavil s poslanci zrovna o téhle té malé novele? Tak já ve sněmovně trávím spoustu času. A protože vlastně jednou z mojich poměrně významných úloh je vlastně komunikovat s těmi, kdo vytváří prostředí, ve kterém Česká televize žije. A Česká televize funguje podle zákona o České televizi. A těmi, kdo jsou jako schopni ho tenhle zákon měnit, jsou právě poslanci. Je to ministr a je to popravdě řečeno v nějaké míře i vláda. A vzhledem k tomu, že v tuhle chvíli vedle té novely, o které jste mluvila vy,
která, jak říkám, pro mě není úplně zásadní. Vzniká ale takzvaná velká novela zákona nebo změny zákona o České televizi a Českém rozhlasu, tak to je věc, která je pro mě zcela zásadní. A kterou tady ovlivňujete nějakým způsobem? Já bych neřekl ovlivňuje. Já se snažím prostě vlastně s těmi poslanci mluvit, snažím se jim vysvětlovat, co je pro Českou televizi důležité, snažím se je pozitivně motivovat ke změně a snažím se jim vlastně ukazovat i nějaké vzorce, které fungují v jiných zemích Evropy tak, aby potom ta změna vlastně přispěla k tomu, že si Česká televize udrží svoji pozici v rámci mediálního trhu. Aniž bych to chtěla hanit, protože u veřejnoprávních institucí, polostátních institucí je toto zcela běžné. Dalo by se to prohlásit za nějaký malý lobbying? Tak já vás opravím, my nejsme ani státní, ani polostátní, my jsme opravdu veřejnoprávní. A malý lobbying, já bych klidně řekl, že to může být i velký lobbying. A mně nepřipadá, že lobbying jako slovo, pokud se dělá transparentně, pokud se dělá vlastně viditelně, tak vlastně není nic špatného. Není nic špatného, že se generální ředitel České televize setkává, nevím, s předsedou strany, s předsedou poslaneckého klubu nebo s členem volebního výboru, protože tihle všichni mají nějaký vliv na to, jakým způsobem potom dopadne ten zákon, který bude mít na tu instituci jako zásadní důsledky do budoucna. A má někdo z nich pak tendence třeba si s vámi chtít sednout a povídat si o tom, jak o nich Česká televize vysílala, nebo jak o nich bude vysílat? To si se mnou povídají úplně všichni. A co posloucháte a co vy na to? Tak já slyším kritiku, někdy slyším zpětnou vazbu, beru si z toho to, co si myslím, že je relevantní. V některých případech si i ověřuju, nakolik jako ta jejich kritika nebo zpětná vazba je reálná. A pokud reálná je, tak občas to probírám i s našimi lidmi, ale ne do té míry, že by se měli nějak chovat, ale spíš, aby tu zpětnou vazbu dostali ode mě. Pořád je lepší, když tu zpětnou vazbu dostávám já, než kdyby tu zpětnou vazbu dostávali přímo naši redaktoři nebo přímo naši zaměstnanci z oblasti zpravodajství. Umíte mi popsat něco, co jste někdy přijal jako relevantní, ať už konkrétně, anebo trošku abstraktněji? To asi teď neumím ten příklad říct. Nevím. Před vámi se hned po oznámení kandidatury rozestoupili případní sokové jako Rudé moře. Jakub Železný, Petr Mrzena, Milan Fridrich. Všichni řekli, že proti vám nejdou. Je to důvěrou k vaší osobě, anebo třeba strachem z toho, že by pro ně těch následujících pár měsíců, kdyby vám měli oficiálně konkurovat, nemuselo být snadných v České televizi? To se musíte zeptat jich. To jako... A vy jste s nimi nemluvil o tom? Já jsem mluvil vlastně s těmi, co jste jmenovala, tak jsem mluvil se všemi. A pokud bych to měl vzít postupně, tak s Jakubem jsem o tom mluvil už někdy před půl rokem, kdy vlastně to, co říká, tak říká dlouhodobě, tehdy za mnou byl a vlastně říkal mi to samé, co říká veřejně, to znamená říkal, pokud se já do toho nepustím, tak se určitě bude chtít o tu pozici ucházet, pokud já se do toho pustím, tak říkal, že mi důvěřuje natolik, že bych chtěl, abych jako vlastně v tom neměl tu jeho konkurenci a tím pádem vlastně tím pádem do té volby nepůjde. S Milanem Fridrichem pracuji od roku 2011 a myslím si, že jako vytváříme jako dobrý tým. A pro Milana Fridricha je to tak, že mi říkal, že pokud já se toto pustím, tak by rád zůstal v tom týmu, se kterým bych pracoval dál. Petr Mrzena, aspoň podle toho, co mě říkal, nikdy takovou myšlenku neměl. Tak. Byl citován mezi těmi, kteří o tom měli uvažovat. Budete mít vůbec nějaké protikandidáty? Ještě se skloňuje jméno Kamila Čermáka, který teď působí v ČES, anebo Jana Součka, ředitele brněnského televizního studia ČT, ale tento také dříve podmiňoval tím, že vy nebudete kandidovat, pouze se k tomu nevyjádřil. Jsou tahle jména ve hře, je tam něco nějaké jiné, které by Já nedokážu říct, jaká situace by vypadat, ale myslím si, že zcela jasno bude 19. dubna a tam se teprve ukáže, kdo stojí na té startovní čáře a tam ten závod teprve začne. Zůstáváme možná u těch náročnějších témat. Když se Jakuba Železného na Aktuálně.cz ptali, jaká je atmosféra v České televizi, použil, dlouze mlčel a pak použil slovo rozkolísaná. Slyšel jste tenhle jeho citát? Slyšel. A co jste si o tom pomyslel? Já si myslím, že částečně mám pravdu. Já bych to teda nenazval, že je rozkolísaná. Já bych řekl, že ta situace byla trochu nervózní. A že byla taková jako plná očekávání. A je to proto, že samozřejmě pro řadu zaměstnanců České televize to, že vlastně na té nejvyšší pozici by mohlo dojít k nějaké změně, tak to vytváří určitou nejistotu. Za mnou řada zaměstnanců chodila a vlastně říkala mi, jestli do toho půjdu, jestli se budu snažit ucházet o tu židli, že mi v tom drží palce. Mně přišlo spousta mailů, kde mi naši zaměstnanci poté, co jsem to
ten minulý pátek oficiálně oznámil, takže mi přáli, ať mi to dopadne a ať určitě, že mi vlastně hrozně drží palce. Takže rozumím tomu, že ta nejistota může působit. Navíc, když si vezmete, že ta televize vlastně se posunula poměrně významně a ti lidé jsou součástí toho úspěchu, jsou součástí toho, že ta Česká televize má dneska význam, jaký má, tak samozřejmě jakákoliv změna tohohle typu, která je masivní a radikální vlastně, může způsobit, že pro řadu z nich najednou tam možná nebude místo, možná pro některé z nich to směřování půjde jinudy, než by chtěli, změní se možná principy fungování. Nedokážu jako vlastně říci, co se objeví v těch jiných projektech. No a tohle všechno může vést právě k té nejistotě, kterou zmiňoval Jakub. Takže ta rozkolisenost možná skončí až v červnu. Určitě. Viděl jste, nebo určitě jste viděl video Jakuba Železného, kterého v poslední době tak trošku poškodilo? Viděl. Mluvil jste s ním o tom? Ne. Proč? Já bych o tom asi chtěla mluvit se svým. Tak to není moje role. Já si myslím, že za prvé, to video vlastně ukazovalo, jakým způsobem Jakub se zachoval v době, kdy nebyl v práci, neplnil pracovní povinnosti. Byla to jeho soukromá věc a vlastně s Českou televizí to jako oficiálně nemělo co dočinit. Což neznamená, že to pro Českou televizi nemělo dopad. Protože Jakub je mediální tváří České televize, je s Českou televizí propojen velmi pevnou vazbou a samozřejmě cokoliv, co se vlastně stane a funguje negativně, tak dopadá na toho člověka a zároveň dopadá zprostředkovaně i na Českou televizi. Já si jenom dovolím citovat opatření ředitele zpravodajství ČT, podle něhož se cituji, moderátoři, reportéři a redaktoři musí v jednání na veřejnosti vystříhat chování, které by poškozovalo dobrou pověst a nezávislost ČT a jeho zpravodajství. Ano. Že ta soukromá rovina vlastně je veřejnou rovinou u někoho tak známého. Tak ale já tu situaci znám sám u sebe. Já jako sám vím, že v momentě, kdy se mi stane cokoliv nepříjemného, kdy se nebudu chovat úplně dobře a budu přitom přistižen, tak nikdo nebude řešit, jestli zrovna v tu chvíli už mám padla a jestli v tu chvíli už jsem skončil své pracovní povinnosti a jestli je to privátní akce, anebo jestli je to akce v barvách České televize. Tak jako já jsem ředitel České televize 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, celý rok, tak stejným způsobem některé z těch našich tváří musí fungovat. A věřím tomu, že všichni to ví, všichni si to uvědomují. To, že to Jakubovi ujelo, asi není dobře. Na druhou stranu chápu, že byl v těžké pozici, že byl v těžké situaci. Omluvil se za to. Za mě ta situace už je vyřešená. To, že on sem tam naznačí, že to byla nějaká snaha zvnějšku ho poškodit. Jak vnímáte tohle? To nedokážu hodnotit. Jako jestli někdo v oblasti policie nebo někde to udělal jenom proto, aby jako ho poškodil. Nedokážu říct, nevím. Tak jednoduchá otázka. Pokud zvládnete ano, anebo ne, tak by to bylo super, ale uvidíme. Poškodil Jakub Železný dobrou pověst České televize? Tímhle konkrétním incidentem. Na to nejde dát konkrétní a jednoduchá odpověď ano nebo ne. Ano, ale je to tak, že ano, mělo to vliv na obraz České televize a na její důvěryhodnost, protože Jakub Železný je významnou tváří zpravodajství České televize. Na druhou stranu, znova říkám, nejsem nelida, chápu, že existují důvody, kdy člověk nemusí být ve své kůži, nemusí se cítit a může udělat přešlap, může udělat chybu. A kde by to asi to poškození bylo veliké, kdyby Jakub nebyl ochoten to přiznat. Jakub to přiznal, omluvil se a jak říkám, za mnou tuhle věc už necítím potřebu nějak dál řešit. Barbora Kroužková, Daniel Stach, Daniel Takáč, tahle tři jména doplní tým Události a také Události komentářů. Je tohle nějaký vzkaz panu Železnému, který má nastoupit, či už nastoupil nemocenskou, že je nahraditelný, popřípadě nahrazen? Ne. To je jinak. Tam je to tak, že tým Událostí dlouhodobě se skládal z 6 moderátorů, tým Událostí komentářů se skládal z dalších 6 moderátorů. V jednu chvíli jsme se domluvili s vedením zpravodajství, že moderátoři zpravodajství budou současně i moderovat Události komentáře. Z toho mimochodem vyplývá, že moderátoři Událostí nejsou jenom čteči zpráv, že to jsou novináři, kteří aktivně do toho zpravodajství vstupují a kteří se na tu svoji práci musí připravovat a musí rozumět.
Co se nám stalo je, že z týmu událostí nám odešla Daniela Písařovicová a my jsme ji dosud nenahradili. A z týmu událostí komentářů, kromě Daniely, která tam také skončila, tak zároveň jsme se domluvili s Marcelou Augustovou, že vzhledem k rodinným zázemí a k pracovnímu nasazení ji nebudeme nasazovat do událostí komentářů. V ten moment se nám ty týmy snížily a my jsme vlastně se rozhodli, že doplníme do toho plného počtu. A je pravda, že to, že vlastně Jakub teď je na nemocenské, tak vlastně k tomu trochu celou tu věc akcelerovalo. Ale to, že jsme o tom uvažovali, tak už dlouhodobě, tak to je pravda. A je to tak, že vlastně jsme nepřekvapili. Protože jsme doplnili ty týmy o lidi, kteří jsou známí v České televizi, mají s Českou televizi dlouhou historii a myslím si, že jsou jedni z nejzkušenějších a kteří si tam zaslouží v těch dvou pořadech, což jsou vlastně vlajkové lodě ČT1, zpravodajský vlajkový pořad ČT1 a Události komentáře vlajkový pořad ČT24. Takže to není tak, že s panem Železným už nepočítáte? Ne, já myslím, že Jakub se má vrátit a normálně nastoupí na směny tak, jak je má napsané. Vy jste těch personálních krizí, abych to trošku jako zhrnula, zažili víc. Odešel od vás pan Wollner, šetřilo se tam chování paní Nory Fridrichové. Vy jste o těchto věcech věděl dřív, než se dostali na veřejnost? Ne, já jsem se dozvěděl tím, že mi přišel mail, který poslala Nora Fridrichová a který poslala na vědomí mě, Zdeňku Šámalovi a plus tam byla nějaká další množství osob, které byly součástí toho mailu. Já, když jsem ten mail dostal a přečetl jsem si ho velmi pozorně, tak napřed jsem několikrát vydechnul a pak jsem si říkal, pokud ta situace je opravdu taková, jako ten mail popisuje a pokud tam jsou indikace chování toho typu, které tam byly naznačeny, tak s tím musíme okamžitě něco dělat. A proto jsem vlastně den na to zřídil komisi, která celou tu věc začala vyšetřovat a která vlastně ve finále potom přešetřila celé to chování, které tam v rámci té redakce Reportérů probíhalo. Vedle toho Marek Wollner možná i vlastně jako reakci na to oznámení Nory Fridrichové vlastně poslal obdobnou zprávu, která ale nebyla natolik závažná, aby nás oprávnila udělat to, co vlastně jsme udělali u Marka. To znamená, že jsme ho vlastně stáhli z vysílání a tam jsme vlastně to vyšetřování provedli taky. A v tuhle chvíli jsme v situaci, kdy jsme zjistili, nebo ta komise zjistila, že vlastně tam nedocházelo k ničemu, co by nás nutilo a opravňovalo podávat jakékoliv trestní oznámení nebo nějaké žaloby nebo podobné, zatahovat do toho vlastně jiné instituce. Ale zároveň jsme zjistili, že tam úplně nefungoval ten manažerský a zároveň dramaturgický vztah. U Marka jsme se dohodli... Tady mantinely byly překračovány. V určité míře ano. Ale zase na druhou stranu je potřeba vidět, že ty dva pořady, oba dva, jsou na výrobu velmi těžké a že jak investigativní žurnalistika, tak ta aktuální publicistika, kterou zpracovává 168, takže si vyžaduje poměrně velké nasazení a i pro nás to bylo trochu poučení v tom, že možná v rámci všech úsporných opatření, které jsme teď v poslední době dělali a kterých jsme dělali poměrně hodně, tak možná jsme tady v tom případě to podcenili a možná jsme měli tady v tom případě u toho šetření být trošku méně nároční. Proč tedy Marek Wollner musel odejít? On nemusel odejít. Jeho rozhodnutí. Bylo to jeho rozhodnutí. Celá ta kauza byla vyexcitovaná. Marek byl pod velkým mediálním tlakem a cítil, že pro něj možná bude lepší teď v tuhle chvíli si jako vlastně vydechnout, z toho kolotoče vystoupit a možná se rozmyslet o nějaké svoji další budoucnosti. Vy jste konstatovali jako televize, že se podle všeho nedopustil ničeho protizákonného, tak já se naposledy zeptám, čeho se tedy dopustil? Tak některé manažerské praktiky, které tam probíhaly, nebyly úplně košer. Kdybych... Umíte specifikovat? Chcete? Ne, nechci. Já myslím, že to je, že to protože je věc... Protože ta kritika na Českou televizi je taková, že ve chvíli, kdy by nějaký takovýhle stín podezření padl na kohokoliv ve státní správě nebo obecně ve veřejné sféře, tak by se na tu situaci možná vrhl právě ten tým Marka Wollnera a rozebral by ji na atomy. Ano, a myslím si, že se stala, úplně stejná situace. Jako nestala, protože my pořád nevíme, co udělal. Já to chci jenom doříct. Dobře. Stalo se to, že v momentě, kdy se začala celá ta kauza vyšetřovat, tak na nás se vrhla řada různých médií, která různě spekulovala, která získávala informace z různých zdrojů a která vytvářela
kolem toho velikou, velikou mediální mlhu. Takže to, že by jako Česká televize za sebou zavřela dveře a tvářila se, že se nic nestalo, to tak není. Navíc díky tomu, že vlastně my jsme vytvořili ten systém, tak vlastně jsme si udělali zpětnou vazbu a zjistili jsme, že možná z hlediska obecně toho diskriminačního chování, které se tam mohlo dít, takže možná bychom měli nastavit ty systémy lépe. Měli bychom umožnit lidem, aby v případě, že se jim děje něco, v čem se necítí dobře, tak aby našli cestu, jakým způsobem tyhle věci oznámit, ale zároveň, aby byli bezpeční, aby se to nepodepsalo na jejich pracovním nasazení. Že je tam nějaký ombudsman? Náš ombudsman, který už je tam delší dobu, ale který prioritně působil vůči divákům České televize, tak vlastně dostal rozšířené pravomoci. My teď zavádíme různé principy, jakým způsobem vlastně je možné na takovéhle chování upozornit. Nastavili jsme si vlastně i školení, kdy těm lidem vlastně říkáme, aby poznali, jako kde je ta čára. Jo, kde se vlastně už jako vlastně nejedná o, nevím, nějaké třeba nepřístojné manažerské chování a už je to za rámcem. A to všechno se snažíme teď našim lidem vysvětlovat a myslím si, že ta situace se proměnila, že se uklidnila a že v tuhle chvíli věřím tomu, že těm lidem se bude u nás zase pracovat dobře a bez jakýchkoliv problémů. Bylo to těžké období třeba i pro vás jako pro generálního ředitele? Já myslím, že nejtěžší období... Řada týdnů, které byly... Já myslím, že nejtěžší období to bylo pro naše zpravodajství, protože to byly lidé, kteří to prioritně řešili. Pro mě to bylo samozřejmě nepříjemné, protože já jsem to ještě navíc nesledoval přímo ze své kanceláře. Já jsem to sledoval v lednu z nemocničního lůžka. A samozřejmě i ta omezenost toho, že bych jako dokázal ty věci konzultovat, tak mě trochu trápila. Na druhou stranu, jako když jsem viděl, že ty věci běží dobrým směrem a že vytváříme vlastně obranné mechanismy, které by, pokud by se takovéhle věci měly opakovat, že vlastně s tím dokážeme zabránit mnohem rychleji než dřív, tak vlastně mě uváděli do klidu. Ještě se vrátím k paní Fridrichové, tam se tedy bossing neprokázal při tom přezkumu. Každopádně já jsem slyšela, že v nejvyšších patrech ČT je nespokojenost s tím, jak vypadá pořad 168 hodin. Že něco, co mělo představovat jakýsi souhrn událostí za ten týden, se stal vlastně jejím pořadem, kde paní Fridrichová přirozeně se snaží prosazovat témata, která jsou jí blízká. Budete do tohohle nějak zasahovat? Já teď... Nekoncipovávat? My jsme v situaci, kdy vlastně jsme zjistili, že 168, pokud má splňovat to zadání, které vlastně měla, to znamená, že by opravdu měla prioritně se vztahovat k tomu, co se dělo ten minulý týden a nějakou analytickou formou to komentovat, případně popisovat. Takže se od tohle zadání trochu odchýlila. Navíc se z ní trochu vytratily i zahraniční věci, které tam dřív byly a které si myslím, že jsou také důležité. A které Václava Klause třeba. No, jo, které je důležité popisovat a které jsou důležité i pro naše diváky. To znamená, v tuhle chvíli řešíme personální obsazení, protože myslíme si, že by bylo potřeba ten pořad posílit. Ono vytvořit každý týden 4 reportáže o tom, co se v tom týdnu děje, není úplně triviální. Myslím si, že by tomu pořadu pomohlo, pokud by tam byla i nějaká dramaturgická posila, kdyby se víc propojil s ostatními týmy v rámci zpravodajství. A kdyby zároveň ještě to vlastně fungovalo tak, že se trošku budeme ptát, jestli se neodchýlil přesně od toho původního zadání a že si vlastně pro další sezónu řekneme, jestli cílem je ten pořad změnit, ale pak si to musíme říct nahlas, že to tak chceme a že to tak potřebujeme. Teď to možná říkáte nahlas. A ne, že si to řekneme nahlas jako společně s tím týmem a společně i vlastně s naším zpravodajstvím, anebo že si řekneme, že je potřeba se vrátit zase zpátky k tomu základu a vrátit se zpátky k tomu, že ten pořad, když se jmenuje 168 hodin, tak má popisovat 168 hodin. Posuneme se dál. Poplatek za televizi se nezvedl od roku 2008. 135 korun měsíčně, které platíme za televizní vysílání, má nyní podle analýz České televize reálnou hodnotu kolem 80 korun. Chystá se propouštění, další úspory. Je to správné, anebo bychom měli platit víc? A kteří z nás svoji koncepci, anebo možná svůj názor na věc, nám nastíní generální ředitel České televize Petr Dvořák, který je hostem pořadu Blesku Hráči. My jsme se bavili o tom plánu, se kterým budete muset předstoupit před radu na tu vaši další, jak já ji říkám, šestiletku. Budete tam ukazovat i ty části reality, které nebudou úplně snové. Třeba s rozpočtem jsme na tom tak a tak. Tohle už nebudeme muset natáčet. Tenhle další kanál zrušíme.
tohle už nebudeme moci pouštět, tahle práva už si nekoupíme. Já si myslím, že v tom projektu na to není prostor. Těch deset stránek vám to neumožní. Na druhou stranu je pravda, že vlastně tyhle rozbory, tyhle debaty vedu s radou dlouhodobě, protože my máme, kromě toho, že schvalujeme na každý rok, rada schvaluje rozpočet pro rok budoucí, tak schvaluje takzvané dlouhodobé plány. A ty dlouhodobé plány vlastně ukazují, jak by se Česká televize měla vyvíjet v příštích 5 letech za předpokladu, že se situace, ve které je dneska, nezmění. To znamená, ten dlouhodobý plán jasně ukazuje, kam se ta Česká televize bude posouvat. Jo, takže myslím si, že ani pro radu není potřeba tyhle věci dopředu nějak zásadně prezentovat. A kam se bude ta Česká televize posouvat? Protože my víme o úsporách na následující 2 roky, ale pokud třeba budeme konstatovat, že nebude dobrá ekonomická situace, nebude politická odvaha, zkrátka s tím koncesionářským poplatkem se nepohne třeba ještě těch celých dalších 6 let. Tak co, o co přijdeme? Přijdeme o Déčko? Ne, jednoznačně přijdeme o jako velkou část té služby, kterou dneska Česká televize divákům poskytuje. A teď je otázka, kde se to má dít, jestli se to má dít v oblasti vzdělávání, jestli se to má dít v oblasti informací, jestli se to má dít v oblasti zábavy, v oblasti dramatické tvorby, v oblasti dokumentů. Těch variant, jakým způsobem by Česká televize musela omezovat a možná v některých případech i eliminovat části té veřejné služby, je strašná spousta. Ale myslím si, že nejde napsat jedno řešení. Protože bude to velmi záležet na tom, jestli se podaří prosadit tu velkou novelu, o které teď vlastně vyjednáváme v rámci Poslanecké sněmovny a kterou připravuje Ministerstvo kultury. A tam samozřejmě potom bude záležet na tom, jak tahle novela bude vypadat, protože samozřejmě její velkou a vlastně možná z mého pohledu nejdůležitější částí je to, jak bude vyřešeno budoucí financování. A tehdy, pokud vlastně se dostaneme do situace, kdy budeme vědět, jak to financování bude vypadat, tak tomu Českou televizi přizpůsobíme. To, že dneska vlastně my jsme zahájili úspory už v květnu loňského roku a ty úspory se částečně promítly na obrazovce České televize, ale zatím ještě ne významně a nejsou tolik vidět. A to je proto, že vlastně... To zrušili celý jeden kanál. Tak dobře, tak to zrušili jsme jeden kanál, ale ten zbytek vlastně zatím docela funguje z toho důvodu, že ty pořady, které dneska vysíláme, my jsme financovali z předchozích let. To znamená, že ty škrty, které bychom dělali v letošním roce, případně v tom příštím a následujících, se projeví vždycky s ročním až 2letým zpožděním. To znamená, tam se budeme, pokud nedojde k tomu, a to je vlastně to, co jsem říkal otevřeně, pokud nedojde k tomu, že do konce roku 2024 nebude na stole a nebude už v zákonném procesu ta velká novela, která by se měla projednávat, pak se může stát, že na veřejnou službu v tom rozsahu, na kterou jsou diváci zvyklí a kterou oceňují, tak na takovou šířku veřejné služby budou moci obyvatelé České republiky úplně zapomenout. Tak se postavme do té, dejme tomu, apokalyptické scenérie, kdy opravdu celá ta novela spadne pod stůl, prostě stane se něco nepředvídatelného a vy opravdu dalších 6 let nedostanete ani korunu navíc. Tak kde byste škrtal vy? Protože třeba na těch úsporách, které byly dosud ohlášené, víme, že zpravodajství jste nechal vlastně v tom rámci, v jakém existuje, protože to považujete za to jádro té veřejné služby. Já to obrátím. Já si myslím, že to nejde říct, že kde bych škrtal. Já vám řeknu, na co bych šahal jako úplně nejpozději. A to si myslím, že z toho i vyplyne potom, kde jsou potom ty rezervy. Myslím si, že velkou úlohou České televize je informovat, ale samozřejmě mohlo by se stát, že například u zahraničního zpravodajství, které dnes máme vlastně nejsilnější a máme jako největší rozsah zahraničního zpravodajství ze všech médií České republiky, tak bychom ho museli omezovat. Dneska máme 11 zahraničních zpravodajů. Možná by jich nebylo v budoucnu tolik, možná bychom nebyli schopni komentovat dění, které se děje v těch částech světa, kde dneska jsme. Možná bychom nestíhali dělat zpravodajské události v takovém rozsahu a v takové kvalitě, jako jsme byli zvyklí, jako byla například inaugurace, kdy inaugurace prezidenta byla velká operace, na které pracovalo stovky lidí České televize. Bylo tam spousta techniky, bylo tam 36 kamer. Byli jsme schopni pokrývat celou tu věc od rána do večera. Měli jsme tam x štábů a myslím si, že to bylo správné, protože většina lidí, kteří tu inauguraci sledovali, tak ji sledovali u nás.
Takže dali jsme tomu ten prostor a do budoucna možná bychom neměli ten prostor takový. Takže zpravodajství je jedna z velkých priorit. Další velkou prioritou je tvorba pro děti, protože si myslím, že děti by měly mít vztah s Českou televizí. No a pak už kamkoliv se podíváte, tak by to mělo dopad. Neříkám, že v případě, že by financování nebylo vyřešeno, že by Česká televize přestala vysílat, to ani v nejmenším. Neříkám, že by Česká televize nešla řídit, určitě by šla, ale ztratila by to, co má dnes, to znamená, ztratila by tu relevanci. Nebyly by tam seriály, které budou popisovat život Boženy Němcové nebo do budoucna Bedřicha Smetany, ale byly by tam seriály o Tudorovcích. To znamená, jakákoliv národní identita a výlety do české historie by zmizely. Nenatáčeli bychom tolik dokumentů, nebo možná minimum dokumentů. A vzhledem k tomu, že Česká televize je jediná televize, která se dokumentu jako fenoménu věnuje dlouhodobě a věnuje se v poměrně velkém rozsahu, tak to by asi zmizelo. Sportovci by plakali, protože by odpadla řada velkých sportovních událostí. Řada sportovních událostí, které dnes pořád mají diváci možnost sledovat volně, bez toho, aniž by si dokupovali jakékoliv další placené sportovní kanály, řada těch sportů by se zřejmě přestěhovala na ty sportovní kanály, takže pro ty lidi by to představovalo buď budoucí náklad, anebo by si to prostě nemohli dovolit. A takhle bych mohl pokračovat vlastně ve všech těch oblastech. Přestali bychom v takové míře, jako to děláme dneska, podporovat českou kinematografii, což by mělo zase dopad na to, že možná česká audiovize obecně by trpěla mnohem víc, než trpí dneska, a tak dále, a tak dále. A teď se dostáváme možná k tomu, co je vůbec veřejná služba. Jestli se má Česká televize přetahovat o ty diváky se soukromými televizemi, ať už jde třeba o licence, o práva na různé sportovní přenosy, anebo by Česká televize šetření, nešetření, koncesionářské poplatky, nepoplatky, zkrátka si měla říct, tak tady ta investice desítek milionů se nám zkrátka. Ale to my už děláme leta. Já, když jsem přišel v roce 2011 do České televize, tak jsem jasně deklaroval, že chci, aby to, co vysílá Česká televize, bylo jasně odlišitelné od toho, co vysílají komerční televize. A vzhledem k tomu, že v komerční televizi jsem strávil 8 let, tak přesně vím, jakým způsobem vlastně komerční televize investuje, jakým způsobem vytváří ty produkty a kolik do nich investuje pro to, aby na nich získala co největší zisk. Takže, když jsme začali vyrábět dramatickou tvorbu, tak jsem chtěl, aby ta dramatická tvorba měla nějaké kulturní zázemí, aby měla i nějaký přesah a aby měla vysokou kvalitu právě proto, aby definovala nějakou hranici, ke které se potom ty komerční televize stahují. Nechtěl jsem, abychom vytvářeli mídlové opery v Papundeklových úlisách, což kdyby tady ta kvalita nebyla, tak věřím tomu, že komerční televize by klidně na tuhle kvalitu přistoupily, protože pro ně je to samozřejmě výnosnější. Ušetří peníze a mají větší zisk z toho, že lidi budou sledovat tenhle typ produktu. Tím, že my vysíláme kvality TV, tím, že přinášíme tu kvalitu, tak vlastně vytváříme nějaký vzor, ke kterému se ty komerční televize musí vztahovat. A ty sportovní přenosy? U sportovních přenosů my jsme vlastně se snažili a snažíme se dlouhodobě vedle sebe kombinovat důležité mezinárodní události, které jsou navíc definované jako události veřejného významu. To je na seznamu, který definuje Ministerstvo kultury. A tam se snažíme mít ty práva v té míře, v které jsme schopni si je udržet. Takže myslíme si, že bychom měli do budoucna určitě udržet olympijské hry. Měli bychom asi se v nějaké formě věnovat fotbalu, což je nejoblíbenější sport. Proto vysíláme mistrovství světa i mistrovství Evropy. Na druhou stranu, už teď vlastně i z hlediska těch úsporných opatření jsme našli nějaký modus vivendi z komerční televizí Nova a rozdělili jsme si práva na mistrovství světa v Kataru, proto abychom vlastně ušetřili na těch právech. Myslíme si, že bychom měli vysílat nejenom další důležité sporty, jako je hokej, biatlon, ale že bychom se měli věnovat i těm minoritním sportům a k ním přitáhnout pozornost, a to taky děláme. A v čem je ta výhoda pro diváka, že Česká televize, že zrovna Česká televize bude tyhle ty nejprestižnější a vlastně nejdražší sporty? Když zaplatí televizní poplatek, tak pak už je má úplně zadarmo. Všechno v plném rozsahu.
Nechci platit za něco, na co se nekoukám. Jejich zpravodajství není objektivní. Seriály jsou krimi na jedno brdo. Vysílají 60 let staré filmy. To jsem se tady nashromáždila pár názorů lidí na koncesionářské poplatky už v té současné podobě. Rozumíte jim? Slyšíte? Rozumím, protože myslím si, že ne každému je možné se zavděčit, ale Česká televize poskytuje tu službu univerzálně. To znamená, naší povinností, a tak je to napsáno i v zákoně, je oslovovat všechny cílové skupiny, ať už to jsou věkové cílové skupiny, vzdělanostní, regionální a další a další. A samozřejmě vím, že není možné se zavděčit každému. A když vedu občas debatu s některými našimi diváky, tak slyším argumenty. Proč vysíláte koncerty Pražského jara, které mě vůbec nezajímají? Mě by zajímalo, abyste vysílali fotbalovou ligu. Druhý divák říká, proč vysíláte vůbec sport a proč nedáváte větší důraz na to, abyste vysílali víc kulturních věcí, protože to je ta věc, která mě zajímá. Třetí divák vám řekne, proč nevysíláte, a teď nevím, mohl bych jmenovat. A co jim na to říkáte? Říkám jim, že děláme to, co v rámci rozpočtu České televize jsme schopni si dovolit a zároveň, že se snažíme maximálně vlastně pokrývat všechny ty skupiny a to nejenom ty minoritní, ale zároveň, že jsme nuceni i vysílat pro většinového diváka. Takže hledat ten mix, který když děláme, vás někdo kritizuje, je strašně komplikované. A já musím říct, že když vlastně to porovnávám, to portfolio kanálů, které má Česká televize, kdy my máme jedničku, na které vysíláme pořady pro celou rodinu, dvojku, kde se snažíme přinášet to nejlepší, co se nám podaří koupit z zahraničních televizí a zároveň to kombinujeme s českými dokumenty a s českými filmy. 24, která je jasná, která vysílá zpravodajství, sport je jasný, který vysílá sport a pak tam máme dětský kanál a kulturní kanál. Tak tahle kombinace kanálů, která se nám podařila poskládat, v rámci rozpočtu, který je poměrně limitovaný v porovnání proti jiným zemím Evropy, například Rakousku, tak vlastně vytváří opravdu to jako ideální portfolio, kdy se nám daří vlastně ty cílové skupiny oslovovat všechny. A to, že nevyhovíme každému, to je úplně evidentní. Ale rozumíte tomu, že se vám stala paradoxní věc, že vy jste tím portfoliem x těch programů dosáhl toho, že si lidé stěžují nejenom na to, že ta Česká televize neodráží v celosti jejich zájmy, ale že je přebujela. A to já si nemyslím, že je přebujela. Já říkám, co si lidé možná myslí. Ale to vy říkáte lidé, co si myslí, ať citujete ze dvou postů, které jste si přečetla na Facebooku. Bylo jich víc. Já myslím, že důležité je podívat se na celkovou statistiku. A když se podívám na celkovou statistiku, tak jak jsem říkal už na začátku, dvě hlavní hodnoty, které řešíme, je důvěra a relevance. 79% diváků říká, že Česká televize spolu s Českým rozhlasem jsou dvě nejdůvěryhodnější média České republiky. 59% diváků říká, že hlavní zpravodajská relace Události je nejdůvěryhodnější televizní nebo zpravodajská relace ze všech televizí. Komerční televize jsou na třetině té důvěry. Když se podíváte na to, jakým způsobem vlastně přinášíme například premiéry pořadů, tak my máme řádově asi 35% ze všech pořadů, které vysíláme, jsou premiéry. To je věc, která na evropské poměry je nebývala. My máme vyšší procento premiér, než má německá ZDF, než má dánská televize, než má norská televize. Takže my si myslím, že pokrýváme vlastně ty potřeby, které ti naši diváci mají. Ne všichni mají stejné, ale naší snahou je, abychom vyhověli maximum z nich. A to, že nevyhovíme úplně všem, tak to je prostě úděl, který se nedá vyřešit. To bychom museli mít nekonečný rozpočet a nekonečné možnosti, a to nemáme. Vraťme se na chviličku zpět k tomu, co jste pojmenoval jako otevřený lobbying. Jak podle vás má vypadat to financování České televize? To znamená, jak vysoký má být případně navýšený koncesionářský poplatek, anebo jak má vypadat skupina lidí, která ty poplatky odvádí, pokud se nezmění jejich výše? Těch variant je strašná spousta. Myslím si, že takhle ta otázka vůbec nestojí. Ta otázka stojí, jaký rozsah má mít veřejná služba. A teprve, když jako vlastně si řekneme, jestli ten rozsah je adekvátní, tak pak je potřeba proto hledat to financování. Tak já předpokládám, vaším zájmem je zachovat i v tomto rozsahu. Mým zájmem je, a myslím si, že zájmem současné České televize je udržet
tu veřejnou službu alespoň v tom rozsahu, v kterém je. Ale my nejsme ti, kteří to rozhodnou. Takže je to o tom, že bychom si měli odpovědět na otázky, máme vysílat pro minoritní skupiny diváků, ale zároveň uspokojit většinové diváka. Asi měli, protože tak je to v zákoně. Měli bychom umět vlastně přinášet divákům různé oblasti od zpravodajství přes sport až přes nějakou kulturu, až přes nějakou zábavu. Asi ano, protože pak je ta služba univerzální a tak je to napsáno v zákoně. A kolik stojí? A dneska stojí těch řádově 7 miliard toho rozpočtu, který máme. A do budoucna, co by se mělo stát, pokud chceme udržet službu v tomto rozsahu, pak evidentně musí dojít k nějaké úpravě financování, protože nám se to financování neupravovalo od roku 2008. To znamená, 15 let ten poplatek je 135 korun na domácnost. Ale zase, musíme se ptát na to, kdo to má hradit. Má to hradit domácnost, jako je to dneska? Nebo to má hradit každý divák? Nebo má to být placeno ze státního rozpočtu? A pokud ze státního rozpočtu, na základě jakých metrik a na základě jakých vlastně parametrů? Tu variantu ze státního rozpočtu pan ministr kultury už smetl ze stolu. Ale jenom ještě dopovím. A má tu službu platit ten, kdo má ten televizní nebo rozhlasový přístroj doma na polici? Tak, jak je to vlastně dneska? A nebo má to být ten, kdo tu službu reálně používá? A nebo kdo má tu službu reálně možnost používat? A já si myslím, že optimální varianta je kombinace všeho. A chápu, že samotné navýšení poplatků... Tedy jak navýšení poplatků, tak rozšíření okruhu těch, kteří jej odvádí? No a já říkám, optimální je kombinace všeho, ale jakým způsobem ta kombinace bude vytvořena, není na mě a je na rozhodnutí politiků, protože zase na druhou stranu chápu, že například prosté navýšení poplatku jednak dlouhodobě tu situaci neřeší a zároveň je to velmi nepopulární politický krok, který nese sebou nějaké politické negativní body. Tak pan premiér Petr Fiala už říká, že je připraven na to k tomu navýšení přistoupit. Já se ptám na ty zbylé parametry. Vy s nimi mluvíte víc než my. Já za sebe si myslím, že u toho rozšíření z toho, že platím poplatek, protože mám doma televizní přístroj, na to, že platím poplatek, protože mám přístup k té službě, že je spravedlivé. Protože dnes je to tak, že vlastně ten poplatek a velmi disciplinovaně platí divácké skupiny, spíše ty starší, a doplácí na ty mladší divácké skupiny, které sice jako tu televizi znají, oni ví, co vysílá Dčko, oni ví, že se můžou podívat na 24, když potřebují vědět, co se děje, jenom se k tomu připojují přes tablet, počítač nebo mobil. Kolik lidí se dívá na to vysílání skrz tady ty alternativní kanály? Máte číslo? My odhadujeme, že to může být nějakých 300-350 tisíc domácností, které vlastně dnes, a velmi správně, protože postupují podle zákona, deklarují, že nemají televizor, ale současně s tím očekáváme, že tu službu používají. Tady kombinace všeho. A když tedy řekneme, že by zároveň stoupil i ten koncesionářský poplatek, jakékoliv číslo teď vyřknete, bude strašně kontroverzní. Kde ho vidíte vy? Z těch 135 korun. Já ho vidím v té správné pozici v kombinaci těch ostatních věcí a číslo ze mě nedostanete, protože to číslo samo o sobě nic neříká. Pro nás je důležité, aby Česká televize měla rozpočet, za který bude schopná vytvářet veřejnou službu, která po ní bude požadovaná. A jestli se stane situace, že ve finále nedojde k tomu navýšení toho poplatku, pak i v téhle situaci si Česká televize poradí a já ji umím s takovým způsobem řídit. Jenom říkám dopředu a myslím si, že to je jako vlastně spravedlivé, že to je otevřené a transparentní vůči divákům. Jenom je to tak, že za rok nebo za dva diváci budou vidět jinou českou televizi, než mají dneska. A to je věc, kterou musí mít politici na paměti, pokud budou o těch poplatcích rozhodovat. Ještě chviličku zůstaneme u té intersekci novinařiny a politiky. Média jsou poraženými téhle volby, glosovala po prezidentské volbě v podcastu Čestmíra Strakatého někdejší jedna z hlavních tváří České televize Daniela Drtinová. Narážela na novináře, kteří podle ní nepokrytě fandili Petru Pavlovi. Máte pocit, že třeba flanel, jak se tak teď říká, v jisté chvíli navlékla i Česká televize? Nemyslím si. Vy jste třeba nezaznamenal některé ty výhrady, že moderátor Martin Řezníček třeba příliš šil do Andreje Babiše v předvolební debatě. To jsem samozřejmě jiná média zase poslouchala výhrady
úplně jako tak to opačného typu. To jsem samozřejmě zaznamenal. A zaznamenal jsem to, protože velmi pečlivě sleduju jakýkoliv mediální výstupy, které kolem České televize jsou. To znamená, já tu zpětnou vazbu si beru a snažím se z ní jako vlastně poučit. Ale myslím si, že v tomhle případě ta zpětná vazba byla neoprávněná. Myslím si, že Martin Řezníček, jeho vystoupení bylo profesionální. Myslím si, že zvládal dobře svoji roli. Samozřejmě ve chvíli, kdy máte dva respondenty, kdy jeden je standardní ukázněný a druhý zcela neakceptuje pravidla té debaty, odbíhá, navíc dorazí 3 minuty před vysíláním, tak to způsobí potom to, že možná ta debata měla trochu jinou dynamiku, než by měla v normálním stavu. Ale jsem přesvědčen, že v rámci toho, jakým způsobem vlastně Martin Řezníček tu debatu vedl, že ji vedl velmi, velmi spravedlivě a že ani jeden z těch kandidátů si nemohl stěžovat na nějaké špatné zacházení. Někdy pocit, že jsou zraky veřejnosti příliš upřeny právě na ty žurnalisty, že místo toho, aby se posuzoval výkon těch jednotlivých politiků, tak se veřejnost někdy místo toho obouvá právě do těch novinářů, do nějakého jejich výkonu. Tak je to taková možná... A jak to řešíte v té České televizi? Je to možná trochu česká móda, ale řešíme to tak, že samozřejmě u nás probíhá jako vlastně u každé relace, a to nejenom u těch jako nejdůležitějších, jako je třeba prezidentská debata, ale u nás probíhá jako hodnocení. Naši lidé, kteří mají zodpovědnost za ty jednotlivé relace, tak ty relace vlastně hodnotí okamžitě po tom, co je odvysíláme. Jestliže se odvysílejí události, tak já vím, že ve zpravodajství hodnotí tu relaci a říkají si, co se povedlo, co se nepovedlo, která reportáž byla dobrá, která mohla být lepší, kde se něco nezdařilo. Stejně tak u událostí komentářů by mělo docházet k tomu hodnocení. To znamená, ta zpětná vazba je okamžitá. Jo, a bereme si z toho nějaké poučení. Na druhou stranu, nemůžete přijímat úplně všechnu kritiku, protože mnohdy se vám stává, že ti, kdo fandí nějaké části politického spektra, si svoji averzi vlastně proto, že se třeba zrovna té politické straně nedaří tak, jak by si představovali, tak si vlastně promítají do výkonu toho moderátora místo, aby se ptali, jestli ti politici dělají všechny věci tak správně, aby měli možná ten výkon, který od nich očekávají. A pak tam máte novináře, který neustále zdůrazňoval, že se olympijské hry konaly v komunistické totalitní Číně, či zmiňoval, že se nábřeží v Praze bůh ví proč dodnes jmenuje po komunistickém prezidentu Ludvíku Svobodovi, mluvíme o Jakubu Železném, tak dostal i on nějakou zpětnou vazbu, že tohle nebylo úplně v pořádku. Podle mých informací dostal. Vy jste vlastně teď mluvil o nějaké vyváženosti a řekl jste, že Česká televize nenavlékla flanel. Vy jste nikdy nebyl favoritem Andreje Babiše, tak jak by vám osobně zkomplikovalo život a možná i výkon funkce, kdyby on se stal hlavou státu? Zkomplikovalo by to nějak věci? Těžko říct. Já myslím, že asi ne, tak stejně tak jako asi nebudu předstírat, že bych byl favoritem bývalého prezidenta Miloše Zemana, tak, že bych se měl chovat jinak, nebo že by to nějakým způsobem ovlivnilo moji práci, kdybych nebyl favoritem i případného budoucího prezidenta, ale vzhledem k tomu, že nejsem favoritem ani toho současného, protože jsem se s ním viděl akorát, myslím si, dvakrát v době, kdy přišel do našeho vysílání, kdy jsme si podali ruku a představili jsme se, tak si myslím, že to nijak jako vlastně tu moji práci neovlivňuje. Plánujete nějaký pravidelný rozhovorový formát s Petrem Pavlem, protože dřív se říkalo, Miloš Zeman zanevřel na Českou televizi a proto jí asi ne celých 10 let, ale dejme tomu 8 let neposkytl rozhovor. A zatím to nevypadá ani na nějakou velkou komunikaci mezi Petrem Pavlem a Českou televizí, tak není problém u vás? Já vím, že probíhá debata mezi naší redakcí zpravodajství a mezi prezidentskou kanceláří o formátu, který by chtěl nový prezident využívat. Vím, že tam probíhá diskuze o tom, jakou formou se bude prezident vyjadřovat v době začátku roku, jestli přejme formát toho vánočního poselství, který zavedl Miloš Zeman, nebo jestli se vrátí zpátky k tomu novoročnímu projevu, který tady měli předtím ty předchozí prezidenti. Vím, že se domlouvají na nějakých bilančních rozhovorech, ale v poměrně dlouhých časových cyklech. Pro mě je důležité, že jsme se vrátili do normálu a že například... Cítíte tu změnu? Ne, že například, že první velký rozhovor, který po zvolení český prezident poskytl médiím, poskytl České televizi, poskytl Michalu Kubalovi a přišel do České televize a že nešel místo toho do Parlamentních listů. Pojďme k dalšímu bloku, kde se naše zraky ještě na chvíli upřou konkrétně na vás.
jak moc transparentní má být ředitel České televize. Zasloužíme si o něm vlastně vědět úplně všechno. I na tohle budeme chtít znát odpovědi v následujících minutách. Jak víte, tak politiky i lidi zajímají mzdy v České televizi. Nejenom managementu, který zveřejňujete, aniž byste tam uváděli jména těch konkrétních lidí, ale třeba i tváří, jako je Václav Moravec. Jaký na tohle máte názor? Respektive tuším, že asi negativní, protože jinak byste asi se pokusili ty informace nějak dát ven. Víte co, je to tak, že tady proti sobě jdou dva principy. Jeden princip je princip nějakého vlastně osobního vlastnictví informací, nebo jak to nazvat, kdy každý člověk by měl mít právo rozhodnout si o tom, jaké informace o něm budou, a plat zrovna je jedna z informací, která je velmi citlivá a která funguje samozřejmě uvnitř té organizace, ale která zároveň funguje i v rámci nějakého konkurenčního boje. A vedle toho chápu principy transparentnosti, kdy je potřeba vědět, jakým způsobem jsou vlastně vynakládány veřejné peníze, se kterými Česká televize pracuje. Já si myslím, že je zcela fér, že není nic tajného na tom, kolik peněz já beru, jakým způsobem vypadá vůbec moje manažerská smlouva a na základě jakých principů jsem odměňován, jak vypadají pravidla pro udělování mého bonusu. Myslím si, že je zcela férové, abych tahle informace byla o případně i o našich manažerech na první úrovni, protože to jsou lidé, kteří mají šanci ovlivnit, jak ty peníze jsou vynakládány a s těmi penězi pracují. U moderátorů je to úplně jiná. Proč nemáte označený jménem, když tam... Já myslím, že se to dá na tom jednoduše rozeznat a děláme to tak, jak to vlastně je běžná struktura v rámci i jiných organizací našeho typu. Ale myslím si, že u moderátorů je to trošku komplikované, a to z toho důvodu, že naši moderátoři rozhodně nejsou přepláceni a rozhodně nefunguje ta situace, jako funguje v jiných zemích, že by například moderátor, nejúspěšnější moderátor, měl vyšší peníze, než má generální ředitel. To teda u nás není ani náhodou. Ale představte si situaci, kdy my řekneme, kolik peněz bere jeden ze známých moderátorů. A co se stane? Ten, kdo toho moderátora podporuje a kdo si myslí, že dělá dobrou práci a že vlastně funguje skvěle, nám řekne, za tyhle peníze to pro vás dělá, stojí mu to za to? A ten, kdo toho moderátora nesnáší, řekne, no toho přeplácíte, ten by měl dostat třetinu. Takže jako ta informace sama o sobě vlastně neslouží jako k ničemu důležitému. Tlak byl samozřejmě i na to, abyste vy, my víme, jaká je vaše mzda, my víme, jaké jsou vaše odměny, dostaneme se k tomu, ale byl i tlak ze strany jisté frakce, tehdejší rady ČT, abyste zveřejňoval majetková přiznání. Že by se vás to mělo týkat, dokonce tehdy přitakalo i ministerstvo spravedlnosti, tak proč tak neučiníte? Protože ten zákon mi to neumožňuje. Protože ten zákon je napsaný tak, že já jsem veřejný činitel, s čímž nijak nepolemizuju, protože mám na to i právní posudky, které to potvrzují. Stejně tak jsou mimochodem veřejní činitelé i členové rady. Takže na ně by se ta majetková přiznání vztahovala taky. Ale neexistuje organizace, která by byla ta, která má povinnost mě vyzvat a které mám skládat ty účty. A nemůžete to jen tak zveřejnit na webu České televize, říct si, já jsem Petr Dvořák, já před vámi nechci mít žádná tajemství, tady je moje majetkové přiznání. To bych určitě mohl, ale myslím si, že je dobře v zemi, ve které platí zákony, tak postupovat podle zákonu. A v momentě, kdy my zákonodárce, a je jedno, jestli je to prostřednictvím změny zákona nebo prostřednictvím ministerstva spravedlnosti, řekne, že tou institucí je Rada pro rozhlasové a televizní vysílání, Ministerstvo kultury, Ministerstvo financí nebo Ministerstvo spravedlnosti. Já to udělám v tom termínu, který dostanu. Chápete, ale že takhle je hrozně jednoduché na vás útočit, takže máte co skrývat. Vzhledem k tomu, že vy jste poměrně solventní člověk, vyšel o tom kdysi i článek v Mladé frontě Dnes, který vás asi moc nepotěšil. Vadí vám, že se ví, že jste bohatý? Tak já myslím, že doufám, že jsem bohatý duchem. O tom vlastně bohatství z hlediska nějakého majetku, to je vždycky individuální, jak se kdo cítí. Neříkám, že jsem člověk, který peníze nedokázal vydělat. Když jsem byl v komerční televizi, tak vlastně ta odměna, kterou jsem dostával, byla 3x, 4x vyšší, než beru dneska. Na druhou stranu, jak jsem říkal, dělám práci, která mě ukrutně baví, která je nějak ohodnocená, a já to tak vnímám, že prostě to ohodnocení patří k té práci a beru to, že to spolu souvisí. A jestli na mě se útočí, ono se může útočit různým směrem. Může se útočit tím způsobem, že se to jako neví, anebo se dá útočit stejným směrem, jako ta udělala ta
Mladá fronta, která to udělala tak, že zveřejnila vlastně zveřejnila moje majetky, které mám v rámci nějakých nemovitostí, což je mimochodem věc, která se dá dohledat v katastru nemovitostí a není nic těžkého pro nikoho si to ověřit. Tady říkáte, ať zveřejním, co zveřejním, munice si stejně najdou. Stejně to bude špatně. Myslíte si, že vám rada letos schválí nižší prémie i kvůli tomu, co se děje ve společnosti, kvůli inflaci, kvůli obecně ekonomické situaci, úsporám v České televizi, respektive chtěl byste to tak? Já si myslím, že to je špatně, protože... A teď odmýšlím o tom, jako jakým způsobem chápu, že situace řady rodin v České republice je těžká. To vůbec nezpochybňuji a myslím si, že to je jako důležitý parametr. Na druhou stranu, já mám nějakou smlouvu. A ta smlouva říká, že ten bonus se počítá podle nějakých parametrů. A jestliže já ty parametry splním, pak si myslím, že je zcela fér, aby ta rada mi přiznala ten bonus podle smlouvy, kterou mezi sebou máme. Jestli já to budu akceptovat, nebo jestli já se části toho vzdám, to už bude jenom čistě moje rozhodnutí, ale nebude to souviset s tím, že by to ta rada rozhodla. Vy skoro vypadáte, jako kdybyste měl už s tím nějaký záměr. Ne, nemám záměr, ale je to přeci stejná otázka, jako kdybyste se zeptala našich radních, kteří jsou odměňováni podle zákona, kteří berou nějaké desítky tisíc měsíčně za svoje zasedání, tak jestli nechtějí se vzdát to, to je přeci jejich čistě osobní záležitost, ale nemůže to rozhodnout ta instituce. Pojďme k vašim začátkům, kořenům, urychleně. V jakém druhu rodiny jste vyrůstal a jakou roli v ní hrála televize? Jste z Českých Budějovic, dočetla jsem se. Tak u nás hrála televize poměrně hodně a vlastně paradoxně u nás hodně hrála rakouská televize. A to bylo proto, že tam byl přesah, takže já jsem měl šanci, když jsem byl doma, tak se dívat nejenom na československou televizi tehdy, ale díval jsem se na spoustu věcí z rakouské televize, tím, že od druhé třídy základní školy jsem se učil německy, tak už jsem potom řadě věcí rozuměl a bylo to pro mě velmi osvěžující. Jedna z věcí, které jsem nejvíc miloval, byl Rock Palast, což byl velký rokový festival, který se objevoval na obrazovce ORF tehdy snad dvakrát ročně. A co vás na té tehdejší československé televizi, té televizní tvorbě zajímalo, co vás štvalo? Já jsem to takhle nevnímal. Tehdy jsem to přijímal jako běžný divák a nijak jsem nad tím nepřemýšlel. Já jsem spíš byl divák filmů. Mm-hmm. Protože moje babička pracovala jako uvaděčka v českobudějovickém kině Mír a já jsem v tom kině trávil strašnou spoustu času. Chodil jsem tam po škole, chodil jsem na filmová představení ve 4, pak v 5:30 a občas jsem zůstal i na 8. A když bylo kino prázdnější, tak jsem seděl v těch jednotlivých řadách, nebo v té jedné řadě. Když bylo kino vyprodané, tak jsem si vzal židli z kanceláře a sednul jsem si na kraj a viděl jsem spoustu filmů tehdy v těch 70. a 80. letech, na které moc rád vzpomínám. Které to byly třeba, nevím, vidím, že jste ročník 64, takže si říkám, nevím, Šílený Max, nebo co jste tam asi tak... Ne, to ještě dávno nebylo, ne, tam tehdy se vysílaly filmy s Belmondem, tehdy se vysílaly filmy s Alanem Delonem. Já vlastně film, který mě tehdy vlastně utkvěl v hlavě, který se teď dá dohledat na některých streamovacích platformách, se jmenuje Nešikovné srdce, to byl western španělský, který je takový trošku ponurý a to tehdy navíc jsem tam byl v době, kdy to bylo mládeži nepřístupné a mě bylo asi 13 a babička mě na něj pustila. Vy jste pak šel studovat na České vysoké učení technické, exaktní obor de facto, kybernetiku. Hmm. Věděl jste vždycky, že vás to táhne k té kultuře, k té televizi? I tehdy? Tak jak říkám, mě bavilo kino, mě baví strašně muzika. A přesto kybernetika. Tak kybernetika, protože jsem vycházel z průmyslovky, hledal jsem obor, který by byl trochu přesahový, to znamená, nechtěl jsem mít přímo na studium ať už počítačů nebo nějakého silnoproudu, ale hledal jsem něco, co má přesah, ta technická kybernetika ho měla, tak jsem ho vystudoval, nebyl jsem mu věrný teda, to se přiznám. Je vám to k něčemu dneska ještě? Je to skvělá zkušenost, protože technická kybernetika je věda, která popisuje složité systémy a snaží se vlastně predikovat jejich chování za předpokladu, že oni se chovají podle nějaké statistiky a ne vždycky všechno se dá ovlivňovat. A vy se musíte naučit ten složitý systém rozložit do řady menších systémů a najít si vazby, mezi kterými se ovlivňuje. A to je vlastně systém... Česká televize. To je systém přesně Česká televize, kdy těch vazeb je tam opravdu hodně, těch zadání je spousta, těch
jak říkám rád, míčků, se kterými žonglujete, je ve vzduchu strašná spousta a nesmí upadnout na zem ani jeden. V 90. letech jste pak založil mediální agenturu, dostal se do skupiny PPF, kde jste měl na starosti vše od e-banky, postupně i televizi Nova. Jaké byly ty 90. pro vás? Protože my víme, že Česká televize natočila mega úspěšný seriál 90. Symbol 90. Václav Klaus ten seriál považuje za totální vyprázdnění té dekády. Jak to vnímáte vy? Tak pro mě 90. byly obdobím, který jsem strávil v práci. Tehdy jsem vůbec nesledoval, co se vlastně děje kolem televize. Je pravda, že to, kdy začala vysílat televize Nova, si pamatuju jenom proto, že ve stejný rok jsem se seznámil s mojí ženou. Takže vím, že když máme slavit výročí, tak to počítám podle toho, kdy začala televize Nova vysílat. A vlastně až... A ne naopak. To je zvláštní. Tak protože to najdu na Wikipedii. Když se podívám na Wikipedii, kdy začala vysílat televize Nova, tak ten rok najdu. Si můžete doplnit vlastní osobní Wikipedii o to datum sňatku. A... To můžu, ale... A zároveň, takže jsem ho strávil v práci a strávil jsem ho tím, že vlastně tehdy bylo pro lidi jako já vlastně spousta věcí možných. V mých letech jsem se dostal vlastně do oblastí, ve kterých za běžné situace, v běžné ekonomice, tak na to bych musel ještě spoustu let čekat. Já jsem se v 95. roce stal místopředsedou představenstva fotbalového klubu Slavie a rok na to jsem ji vlastně prodával anglickému investorovi. Pak jsem řídil projekt, kdy česká pojišťovna vlastně dávala na trh veškeré povinné ručení a snažila se získat na tom trhu povinného ručení co největší podíl. A já jsem vlastně řídil tým, který zasahoval do všech oblastí české pojišťovny. Z toho jsem přešel do té e-banky, měl jsem na starosti bankovní aktivity PPFky a pak se mi podařilo vlastně stát se statutárním orgánem všech orgánů, ne všech firm, které patřily do skupiny Nova. A potom po roce jsem se stal jejím generálním ředitelem. Takže byla to velká jízda a musím říct, že tehdy jsem na tu televizi moc času neměl. Proto jsem se taky v tom roce 2002, kdy jsem do Novy přišel, tak jsem se musel spoustu věcí učit. Vy jste tehdy vlastně přišel do kontaktu s mýtickou postavou českého biznesu Petrem Kellnerem. Zůstali jste v dobrém vztahu nebo v přátelství vlastně až do té události před 2 lety, kdy ano. Zemřel? Jaké to pro vás bylo vzpomínat na tu jeho smrt? Teď to bylo před pár dny, 2 roky. To je těžký, to já bych k tomu nechtěl dál nic říkat. Je to těžká situace, protože vám zmizí... Byl to váš přítel. Zmizí vám opěrný bod, který vlastně máte pocit, že tady bude na věky a najednou tady není. A to je těžká situace. Osobně to tady byl veliký zlom. Jak moc veliký zlom je to podle vás pro vůbec to české biznesové prostředí? Tak on vlastně přesahoval ten rámec, který vytvářela Česká republika. Měl velkou odvahu, měl velkou intuici, dokázal velmi dobře číst budoucnost, měl čich na zajímavé příležitosti. Myslím si, že byl velmi výjimečný a že takový člověk, aby se tady objevil znova, že bude chvíli trvat. I když na druhou stranu, myslím si, že pár lidí v České republice má tím směrem našlápnuto. Byl třeba někým pro vás, ke komu jste si šel pro radu, když jste měl pocit, že jste bezradný? Ne. Já jsem se staral, jako ve chvíli, kdy jsem se vlastně odpoutal od skupiny PPF, což bylo v roce 2005, kdy poté, co vlastně skupina PPF prodala televizi Nova americké skupině CME a když jsem dostal nabídku od tehdejšího ředitele CME Michaela Garina, abych zůstal v CME, tak jsem se potom věnoval tomu a s Petrem jsem se potkával většinou na večírcích PPF, kde jsme hráli s naší skupinou. Nesrovnatelnou, ale přece jenom nehodu máte za sebou i vy. V lednu jste si na lyžích zlomil pánev. Jak se vám to stalo? Úplně prozaicky. Úplně prozaicky jsem sebou praštil na sjezdovce nebo na loučce pro malé děti a prostě se mi jenom zařízla lyže a já jsem nedával pozor a ta rána byla tak veliká, že to ta kost nevydržela. Kdo u toho s vámi byl? Kdo vám pomohl? Tak přede mnou jela moje dcera, která mi potom telefonovala, co se děje a pomohli mi lidé, kteří byli na tom svahu. Já jsem tam chvíli ležel, přijela
skupina lidí, kteří mi pomohli sundat si lyže, pak mi pomohli, abych se odbelhal na kraj sjezdovky. Mohl jste i belhat se zlomit? No, těžko, ale mohl. A pak už přijela horská služba. No, ale teď jste mezi nás přišel po svých, nevypadáte nějak pochroumaně. Tak jak se vám povedla takhle rychlá rekonvalescence? Stalo se to v lednu, máme konec března. Tak ta původní očekávání byla taková, že vlastně celá ta rekonvalescence bude trvat minimálně 3 měsíce, přičemž mi lékaři říkali, že ten měsíc budu muset strávit na lůžku a pak přibližně 2 měsíce mě budou čekat o berlích. Já jsem to zkrátil, to znamená, na tom lůžku jsem byl asi 3 neděle a potom o těch berlích jsem chodil dalších asi 5 nebo 6 týdnů. A když jsem se vlastně ptal svého ošetřujícího lékaře, jakým způsobem vlastně přistoupit k té léčbě, tak on říkal, že je to ve 3 parametrech. Jeden parametr je, nakolik vlastně budu disciplinovaný v tom začátku, to znamená, jestli budu schopen a ochoten strávit ty 3 týdny na lůžku a nehýbat se, aby mi to srostlo. Druhý parametr byl, že budu muset vlastně dělat tu správně, tu rehabilitaci a tu rekonvalescenci tak, jak se má. A třetí věc mi říkal, že je to v hlavě. A že když se rozhodnu, že chci být zdravý dřív, tak se to prostě povede. A já se asi rychle hojím. Tak... Takže jste byl urputný, byl jste disciplinovaný a optimistický. Ano. Stoupnete si někdy zase na lyže nebo snowboard, anebo máte strach? Ne, stoupnu. Hned příští zimu? Já už jsem byl na skialpech minulý týden. Neuvěřitelné. Přerovnala vám tahle nehoda nějak život? Nechtěl jste kvůli ní třeba méně pracovat, nekandidovat znovu na šéfa? Je pravda, že ten leden vlastně jsem využil proto, že jsem zpomalil, samozřejmě musel jsem, protože jsem se popravdě řečeno nemohl ani moc hýbat, a že jsem mohl přemýšlet a možná, že to byla doba, kdy vlastně ve mně uzrálo finálně to rozhodnutí znovu to zkusit a nabídnout se České televize ještě pro příští 6 let. Kdyby radní neřekli ano, co byste dělal jinak profesně? Já nemám plán B, nikdy jsem ho neměl, ale věřím tomu, že kdyby se to nepodařilo, takže bych určitě nějakou chvíli bych si možná odpočinul, ale pak bych určitě vymyslel něco jiného. Poslední otázka z mojí strany, kterou se snažíme pokládat všem hostům. Kdo je za vás ten hráč, ten člověk, kterého bychom si sem měli v budoucnu pozvat? Já myslím, že těch je spousta. To je... Koho byste vy rád viděl v tomhle formátu? Já bych rád viděl Dana Křetínského. Dana Křetínského. Tak my se mu to budeme snažit tlumočit a moc děkujeme za rozhovor. Děkuji za pozvání. A my se těšíme s dalším hráčem za 2 týdny. Nezapomeňte se dívat na Blesk.cz.